Gugu, ke mně. Výborně, pašák. To je pašák. A volno, ty jsi šikulka, viď? Ty jsi takovýhle šikulka, no. Ano, ano, sedni. Bravo. Tak, je šikovný. To je pašák. A volno. Paráda. Takhle je šikovný kluk. Takhle je šikovný kluk. No jo. No jo. Ty vole. Tak máme takhle jakoby vedle stádo bizonů. Myslím, že si Bobík tady nevšimne. Pojď sem, kopeta. Tak nějak jako jenom vedle choděj. Počkej. No ptá, Gugu. No jo. Gugu. No to je bomba.